Zdravím všechny hráče a hráčky, jsem House a vítám vás u dalšího dílu z naší série House Stavitel, což je úžasný let's play z úžasné hry Cities Skylines. No a dneska budeme samozřejmě pokračovat tam, kde jsme skončili minule a prostě tady ty pohledy na to naše město jsou úžasné. a já vím, že se nad tím rozplývám snad po každý, ale je to prostě úžasné, když se můžete koukat na něco tak úžasného, co jste postavili vy sami a opravdu všechno jste to položili vlastnoručně, takže opravdu, opravdu si to celkem užívám, ale nebudeme to zdržovat, dneska jsem koukal, že s tím musíme pohnout, protože jak jsem tak koukal, tak uh, můžeme s tom dokonce možná trošku zrychlit, tak tady máme problém už s odpadem, což znamená, že tyjo, tady za chvilku se nám naše město bude zahlacovat odpadem, což by jsme možná, já nevím, doufám, že ten dosah... No, no, otázka, doufám, že tady ten dosah těch spaloven bude dostačující, ono, prcneme sem dalších pár spaloven, ať prostě, ať jedou, ať makaj, ať spalujou, protože opravdu samozřejmě spálit, tak ale, ale už nám to roste, krásně nám to vzrostlo. A já jsem si teda celou dobu myslel, že vlastně jak máte tady ty zelené silnice, tak je to v podstatě to, kam ta služba dosáhne. Jo? Že kdybych teď klikl na policajty nebo já ne tady nemocnice, tak tady taky vidím, tak tady taky vidím dosah těch nemocnic, ale někdo mi tam psal, za což děkuju, že to není v podstatě dosah, ale efektivita. Že oni samozřejmě tady, ačkoliv je to šedivý, tak tam samozřejmě dojedou, ale nebude to moc efektivní, protože samozřejmě tam dojedou pozdě, protože je to šílená, šílená Dálka, na to se dneska taky podíváme. Každopádně, já si ještě jen takhle mrknu. Vypadá na to, že, že s těma spalovnama už by to mohlo být v pohodě, i když. Tady ty jo, jo už, už se pomalinku zapínají, takže no to operate, jo, tady ta už operuje jinak, tady ty se zapnou, no tady to bude úplně taková radioaktivní zóna, tady prostě 20 spaloven, ta půda tady za chvilku, prostě to bude, to bude fakt humus a jelikož tady kousek, která čerpáme vodu, tak nevím, jestli je to úplně nejlepší umístění, ale tak snad se to znečištěný do té vody nedostane, můžeme se rovnou podívat, jak jsme na tom, já doufám, že to bude v pohodě, tak kde pak to máme tady, No, no, skoro, skoro ve vodě to samozřejmě zatím není, ale skoro, skoro, jo, tak to musíme to časem hlídat, aby jsme tady zase nevotrávili půlku města, jinak tady koukejte, že ty čističky opravdu toho znečištění vydávají minimální a bůh ví, jestli tady to znečištění ještě není to z dřívěška, co tady dřív bylo, protože tady to opravdu vypadá zatím parádně a jinak vlastně jediný znečištění je tady, což vlastně, co, co to je tady? Je to jsou vlastně nějaký ty elektrárny, kterými bychom potom stejně mohli zbořit, který si myslím, že ani moc jako nepotřebujeme. A co máme tady? E, jasně, jo, tady byly dřív asi ty fabriky, nebo respektive ještě jsou. Aha, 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 ale to tady můžeme nechat, to tady ničemu vůbec, vůbec nepřekáží. Takže to jsme v pohodě. No a jdeme se podívat dál. Takže s nemocnicem a jsme na tom si myslím více než dobře, jenom 100 82 nemocných z 40 tisíc, tak to jsme na tom hodně v klídku. Ale ty hasiči se mi pořád nezdají, ty jako pořád riziko požáru 23%, to si myslím, že je docela enormní. A na to, na to, že ty opravdu těch hasičů se mi zdá, že tady máme opravdu hodně, tak se mi to pořád nějak nezdá a myslím si, že bychom opravdu mohli někam sem takhle picnout nějaký, nějaký hasiče. Oni budou, oni budou nadšený, ale, ale, ale jak se radují, to je dobře, to je dobře ale myslím si, že vůbec nic nepokazíme tím, když jich sem všude dáme víc, protože opravdu, opravdu se mi to nějak nezdá, opravdu to je furt 20 ono to ani jako nějak závratně, že by to klesalo, to se říct strana dá, takže já to klidně fláknu ještě sem, ale jako pořád, pořád nic moc, pořád nic moc, což se mi teda nevím no, jako hold, hold to riziko je prostě furt velký tím, jak tady máme prostě už spousta domů a všeho možného, takže asi, asi to nebude nejlepší. No. Policie, procento kriminality, 5%, to je úplně úžasný. A všimněte si, že já tady mám úplně minimum, minimum těch stanic. Jo. Takže klidně bychom se někam mezi kanceláře mohli, mohli napálit taky nějakou policejní stanici. Oni budou nadšení, to je super. Ale jako riziko kriminality ve 40 tisícovém městě 5%, 4%, tak to je úplně úžasný. Takže to máme v suchu. Ale koukejte, hele. základní školy ty už celkem nestíhají, jak jsme na tom střední školy, ještě jak štáč a univerzita, ta je furt v klídku. Ale tím pádem my jsme teda tu základní školu bychom s ním mohli celkem pohnout, protože, jak vidíte, základka už to úplně nedává, takže tady bychom mohli možná prostě postavit základku, ať, ať zase, ať zase ty lidi mají kam chodit, ať opravdu, ať se to plní tak pomalinku a ať jsme v suchu, protože... To je důležité. Tak ať tu kapacitu pořádně. A vidíte, že ono to moc vlastně nesstoupá. Ono opravdu těch základek, tyjo, tady mám raketu. Nevím, jestli by nebylo dobrý tu základku postavit třeba i někde tady. Můžeme to schválně zkusit, jen tak zeu. Si myslím, jakoby, že. Uvidíme, no, oni jsou nadšený, já si myslím, že možná tady by ta základka nebyla špatná, že jako když rodič pojede do práce, tak do té školy může vzít dítě, nevím, ale zase chudák dítě až prde ze školy, tak to bude mít opravdu teda flag, bude muset čekat na mámu z práce, tam je jako čučný večer, takže chudák dítě tam bude ve škole, ty ještě za ale koukám na to, že ono tady se jim to celkem, ty tady ty fabriky kolem, nebo ty kanceláře kolem, tady ty školy, že jim to docela pomohlo. Tak to možná bychom ty školy mohli házet i takhle mezi ty fabriky, protože koukám, ty tady už všichni na druhou úroveň vzrostli. Hele, hele, hele tady, tady se někdo rozestavěl. Hele, třetí úroveň, wow. Tak to vypadá, No, tak možná, možná to je ta správná cesta, tyjo. tady nám něco hořelo, jsem koukal, ale už to asi uhasili, takže to zatím máme celkem fajn, takže jak jsme na tom, takže střední, základní i vysoká škola, respektive univerzita jsou v pohodě, jak jsme na tom s parkama, no, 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 to bychom určitě měli tady zase s tím pohnout, protože tady ty nevypadají moc spokojeně, takže jim se hned můžeme prcnout něco, tak se mohli něco velkýho, Čekejte, tohle je možná zase až moc velký, tohle by mohlo být OK. A tady jen taky můžeme dát nějaký menší, menší parčík, možná nějaký ještě trošku linku větší, tu ten ne. Tu ten se jim tam nevejde, tak počkejte, který se tam vejde, tu ten. Tak jim sem dáme takhle dva, ať jsou spokojený, no a samozřejmě sem tady chudáci nemají vůbec nic, tak jim sem něco malinko naházíme, ať jim sklapne huba, ať furt nedadávají, ať jsou spokojený taky. Ale furt, furt to není ono. Počkejte, takže co se tam vejde? Tohle se tam vejde, tak jim to dáme takhle sem pěkně park. No, no, už to krásně zmodralo. Už to vypadá, že by to mohlo být celkem, celkem dobře, když těch parků tady máme teda mega ranet, opravdu. <laughs> takže... To by jsme měli, to by jsme měli a jinak, tady možná nakonec dneška se podíváme ještě na ty speciální budovy, ale jinak voda v pohodě, elektrika, elektrika v pohodě si myslím, Možná bychom mohli tady přidělat zase pár tady těch elektráren, ale nevím, jak moc to má význam. Ono samozřejmě ještě, ještě pořád toho máme dost do zásoby, ale možná, aby jsme si takhle tu zásobu jakoby zvětšili, ať prostě opravdu se nedočkáme chvíli, kdyby nám to město zase povypadalo tím, že jsme neměli, dostatek elektriky, tak takhle jsme úplně v pohodě. Podle mě tu ty, tu jsou naprosto geniální, protože myslím si, že uh, dávají docela i jakoby dost tady 20 MW nebo nějakých těch jednotek 19, jo, 20, takže opravdu a jelikož jich tady můžu mít kolik chce, bych potom mohl přikoupit i tady tu zónu a tady myslím, že tady všude bych klidně mohl mít ty větrníky, že oni nikomu nepřekážej, nikoho neruší, takže myslím si, že to je úplně v klidu a vedení mi tady krásně vede do města, takže úplně jsme, úplně jsme v klídku, takže to bychom měli, tady tady hele, koukám, zbořená budova, počkejte, ne, tak už zmizela, ne, tak on jste místo toho někdo postavil něco jiného. takže to jsme v cajku, ale rozhodně musíme pokračovat, ať naše město zase roste, vzkvétá a rozvíjí se, takže vrhneme se tady na... Já dneska chci zkusit jednu věc, která bude teda možná trošku nezvyklá, ale chci ji zkusit. Tady postavíme, chci udělat další silnici, která teda evidentně, evidentně bude trošku těžší, než jsem čekal, protože chci zachovat aspoň trošičku, trošičku to zakřivení, zakřivení ty silnice, ať aspoň trošku. Tady jsme to nevychytali, počkejte, my to potřebujeme někde tady, Ty to je zase bude patlání kvůli jedný připitomělé měli silnici, tak počkejte, takhle, to by mohlo být vončo, jo, nebudeme to zase úplně přehánět, takhle to tady plesknem a ještě to tady napojíme, počkejte, abychom to napojili nějak rozumně. Počkejte, já to chci takhle a tady to, na, tady to spojíme takhle. Jo, jo, jo. To by mohlo být dost v klidu, to by mohlo být dost v klidu, ještě tady můžeme, když už jsme v tom rovnou udělat tu silnici druhou. A co já chci zkusit? Tak já chci zkusit, jak už jste mi několikrát opravdu hradili, za což samozřejmě za všechny ty rady, co mi dáváte, děkuju, čtu si to a opravdu jsem za každou takovou radu rád opravdu tak chci zkusit v podstatě to, že bychom tady nepostavili baráky, ale chci tam postavit třeba jeden, jeden, dva bloky, jeden, dva bloky kanceláří. Abych opravdu si ověřil, jestli ten kancelářím se třeba bude dařit líp, když tam v podstatě budou to mít jakoby ty lidi blíž do práce, jestli opravdu ty lidi budou třeba spokojenější. Já tak obecně prostě se to chci prostě vyzkoušet, jak to bude, jak to pojede, jak to nepojede, protože přece jenom ani ta poptávka po těch zónách ani není tak vysoká, takže si myslím, že my teď v klidu to celý tady můžeme označit, označit, uh, čkejte, označíme to takhle ve velkým, počkejte, tyjo, to je dementní, to je dementní, <laughs> takže počkejte, označíme to takhle a označíme to opravdu tady prostě kancelářem a uvidíme, jak se jim bude dařit, podle mě... To není úplně špatný, to je prostě jak na Manhattanu, tam máte taky prostě obytný a přímo v tom centru potom máte prostě fakt jakoby kanceláře a tak, spousta takových těch právnických prosklených budov a tak podobně, takže uh, myslím si, že možná by to nemuselo být špatný. Zkusíme takhle jeden blok, jeden blok těch kanceláří a uvidíme, jak se jim bude dařit, no ono jakoby tady vidím, že ty lidi nemají smelíky ani šklebíky, že prostě na ně to asi nemá vliv, jen to jedno ale myslím si, že dlouhodobě by jako mohlo to být přínosné, že opravdu tady prostě někteří ty lidi nebudou muset jezdit daleko do práce. I když otázka, jestli tady, tu, tady v té kanceláři si práci najde člověk, který bydlí tady, anebo si tu práci tady najde člověk, který bydlí tady, tak to nebude mít efekt, že jo. A Bůh ví, Bůh ví, jak to bude. Uvidíme, no, uvidíme, uvidíme. Na co bych se ještě chtěl podívat a na co jsem se chtěl podívat asi v pěti minulých dílech, ale zapomněl jsem na to, tak je v podstatě. Uh tady ekonomie tuším, protože jo jo, to je ono, já můžu nastavit v podstatě to, jak kolik jakoby budou platit, jo? že budou tady, oni mají jakoby, jak, jak to říká, daně, asi daně, nebo nějaký poplatky, uh, oni tady mají na 9%, všichni to mají na 9, a v podstatě já můžu udělat to, že ačkoliv teď mám prostě naše 6,7 milionů, mám 10 tisíc měsíčně prostě příjem, což opravdu je strašně moc, takže já tolik těch peněz od nich nepotřebuju, takže možná, aby třeba byli spokojenější tady ty, ty, moje, ty moje občánci a měli opravdu, Uh, aby se jim líp, já nevím, podnikalo, nebo líp, aby se jim žilo. Tak jim to takhle schodíme. A teď si nejsem jistý. Ne, tak oni, počkejte, tak teď jsme jim to snížili a uvidíme, uvidíme, jestli, jestli budou spokojenější. I když oni asi jsou spokojení, se podíváme tady, tak oni všichni jsou vysmátí, tady spokojenost 87%. To je v pohodě, ale myslím si, že ty si na ně... Čekejte, tady to jsou, tady to jsou jasně, tady si můžu nastavit, vy jste mi to už taky psali, že kdybych třeba chtěl, aby ty elektrárny pracovaly líp, tak bych jim tady mohl zvednout rozpočet, nebo třeba, o, možná třeba tady parku bychom mohli zkusit zvednout rozpočet, o, Jasně, že tady to píču, že jako když má větší rozpočet třeba ty parky, tak jako by generujou více štěstí, protože samozřejmě jsou lípé udržování, můžu tam líp uklízet a tak podobně. A to bychom možná mohli zkusit, schválně. Zkusíme tady třeba zvednout prachy. Ty jo, na kolik? Na, 150? Máme přeci Jo, tak dáme to takhle na max. Na 150, ono to teda teď brutálně roste. Tak to možná jsem přehnal, on to bude opravdu o 150%. Tak to zase úplně nebudeme přehánět, dáme nějakých... 125, to by mohlo být ono, dáme 125 a uvidíme, no, vidíte, že ty jo, teď mi ty, teď ty příjmy docela klesly, když už se to jakž takž vyrovnává, jo, a hele, wow, 44 tisíc jsme dosáhli už obyvatel, skvělý, takže v podstatě tady tady já to můžu řídit a můžu si tady brát ty půjčky, které samozřejmě nepotřebuju, protože mám peněz a habakuk, ale možná tady těm domácnostem, těm nízkopříjmovým bychom to mohli prostě ještě, ještě prostě snížit třeba na nějakých sedm opravdu, nebo i těm krámkům, ať se jim opravdu daří, ať prostě 7%, ať opravdu platí, ať platí co nejméně, ať jsou prostě co nejvíc šťastný, já si myslím, že by to mohlo být, celkem, celkem OK. Jinak potom tady je další záložka, s kterou já jsem, jakoby, nikdy moc neexperimentoval a nevím, jak moc co se vyplatí, ale v podstatě, tady v podstatě já si můžu nastavit spousta, spousta, jakoby, věcí, jako třeba, já nevím, zabanování, nebo, jakoby, zákaz domácích mazlíčků a tak podobně. A on mi to tady vždycky píše, jakoby, co co mi to přinese, že já tady sice, jakoby, zakážu, zakážu, zakážu ty zakážu, nebo jakoby domácí mazlíčka, píše mi to, že to tady lehce jakoby sníží uh, jakoby odpadky, že v podstatě budete méně odpadu, že jo, nebudou tady hovínka a tak podobně, ale samozřejmě uh, sníží to štěstí, protože samozřejmě bez lidí, bez lidí tady, jenom bez domácích mazlíčků ty lidi budou, budou uh, smutný, že jo. No, můžu tady zapnout nějaký uh, recyklování, můžu tady zapnout ty parky, uh, Jasně, jasně, to bychom možná mohli dát, to bychom možná mohli dát, oni mi tady píšou, že v podstatě, já teď můžu v podstatě tady jakoby si zaplatím zase lepší parky a tak podobně a oni mi tak jako píšou, že zase to lehce zvýší hodnotu pozemku okolo těch parků, ale jako zase to zvýší nějaký budget dekorací o 20%, to bychom možná mohli zkusit, pak tady máme nějaký vzdělávací věci, nějaký prostě tady další věci, které jsem ještě opravdu neskoumal můžu tady Můžu tady zkusit, tady je docela dobrá věc, můžu nastavit jako by free public transport, což je v podstatě to, že to byste určitě uvítali řada z vás, že v podstatě lidi tady v mém městě nebudou muset platit za, za hromadnou dopravu, což dáme a schválně uvidíme, jak moc to pohne s hromadnou dopravou. Teď máme 2400 za týden metrem a 276 busem, takže nebo 2680 celkově, tak schválně uvidíme, jak moc to s tím hne. Když jsme to dali zdarma, když jsme to zdali zdarma, uvidíme, uvidíme, možná mi poradíte, co třeba tady z toho zapnout, jestli něco bych měl zapnout víc nebo míň, tady to jsem ještě vůbec neskoumal, tady to, tady to jsem taky neskoumal, takže takže uvidíme, můžu tady klidně jakoby, uh, jakoby zakázat přístup jakoby těm velkým těžkým vozidlům, což samozřejmě by se asi úplně nehodilo. Ale koukejte, mám pocit, že opravdu tady, tady v tom vidíte, že občas teď tady ty baráky už vzrůstají a myslím si, že se jim bude dařit líp, že opravdu tady koukejte, koukejte, tady už všichni se blíží k té poslední úrovni, takže opravdu už tady staví velký obrovský vily. Koukejte tady na to, tady z toho bude taky nějaká velká vila. Takže si myslím, že z dlouhodobého hlediska se přesně se to projeví, že opravdu ty lidi prostě ušetří. A ten si tady postavil nějakou mega rezidenci, koukejte na to. Ty krásu, tak ten se s tím nemazlí, tři garáže, tady úplně takový hrad. No ty krásu, tak ty jo, to jsem možná přehnal s tím. <laughs> to se možná přehnalo. taky koukejte ty jo, tak a to jsme možná opravdu přehnali, protože jak tak na to teď koukám, teď jsme se dostali nějakým způsobem do mínusu a to <laughs> není úplně ideální, takže ten budget na ty parky bude muset o něco snížit, ať opravdu nějak jsme to přehnali, nějak jsme to přehnali a Musíme být aspoň trošku v plusu, protože máme našetřenou opravdu strašně moc peněz, takže my teď příjem obrovský nepotřebujeme, ale aspoň trošinku, aby jsme byli v plusu, aby se nám aspoň trošinku dařilo. Ale opravdu jinak koukám, že se jim tady těm barákům všem docela daří. Koukejte na to, jsou občas opravdu archi architektonické skvosty. Tu tady opravdu se s tím nemazlí, no, takže uvidíme. Myslím si, že teď jsme to docela vychytali, prostě, že teď by se jim mohlo celkem dařit. Koukám, jak tady ty kanceláře, no, ty opravdu tady. Koukneme se, můžeme jim tam zkusit dát i nějaký parčíky, ať prostě zase jim trošku zavřem pusu, ať jsou spokojený a opravdu uvidíme, jak se jim bude dařit, no, protože opravdu teď se my si myslím, že jsme na tom opravdu dobře, kromě teda tady těch našich fabrik, které opravdu vypadají, že jsou víceméně spíš nešťastný, než šťastný, ale zkusíme jim sem nahodit nějaký parky, ať aspoň, aspoň stichnou, ať, aspoň, ať furt nefňukají, aspoň, ať furt nefňukají, tak... A vypadá to, že už by mohli být aspoň troši Lilínku spokojený. Tak tady jim taky dáme park, ať jsou spokojený. No, celkem si myslím, že jsme to dneska vychytali a ještě máme chvilku času, tak se pojďme podívat ještě, protože samozřejmě minule tady ty monumenty, to jsme stavili úplně všechny, co jsme tu měli otevřený, takže ty máme postavený úplně všechny a zbývá nám tady ten level 6 těch unikátních budov a máme tady ty o nějaké úplně mega obrovský mrakodrap, máme tady nějaký muzeum moderního umění a máme tady stadion. Já si myslím, že bychom mohli, a ten stojí 200 tisíc, tak to je pakatel, tady mám 6 milionů. Mohli bychom postavit stadion a jo, to jsem čekal, že teda bude větší stadionek. Ale zase jo, zase absolutně netuším kam s ním, absolutně netuším kam by byl dobrý, protože opravdu jako jestli by byl dobrý tady někde, nebo opravdu někde třeba míň v tom centru, nebo víc v centru, já nevím, on, koukejte se, koukejte se na to, na to kolem, on vydává, strašně, strašně moc hluku, ale jako těžko říct, jestli to těm lidem vadí nebo nevadí prostě, můžeme se, Ty jo, tak to mi řekněte, kam s tím, kam s tím, možná to opravdu zkusíme hecnout a dát do někam semčky, tak kde on má vchod, on má mít vchod, on má mít vchod takhle, že jo, podle mě, takže, že bychom opravdu zkusili, můžeme to zkusit, uvidíme, jestli oni budou naštvaný, nebudou naštvaný a uvidíme, jak moc, No hele, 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 oh shit. Tak tam se přesně projevilo to, jak oni ty lidi v bezprostřední blízkosti jsou naštvaný, protože přece jenom mít vedle baráku stadion, věřím, že je fakt dost nepříjemný, ale zase ty lidi, co bydlí už dál kolem, tak byli šťastní, protože mají stadion, takže... Toť otázka, snad koukneme se, jak moc jsou naštvaný. Vypadá to, že za stolik ne, vypadá to, že bychom to tu schválně mohli nechat a uvidíme, no. Či samozřejmě já to chápu, když vám někdo vedle baráku, postavil stadion a vy tam každý týden měli nějakou akci, tak jednak se nevyspíte, a jinak vám potom po nocích tam uchodí přivoželí fandové Sparty, <laughs> nic proti Spartě, <laughs> ale prostě nebude to asi nic ideální, no ale a tady ten no, ten je úplně naštvaný, jasně to chápu, <laughs> ten má baráka hned zatím, tak to asi není úplně ideální, uvidíme no, když tak mi třeba napište kam bych ho měl dát líp, jestli třeba někdy by, někdy by to nebylo lepší, ale pojďme se schválně podívat muzeum moderního umění, to by mohlo být celkem fajn. A vydává taky ale jemně hluku. Tak to teda ale fakt netuším, kam ho dát. To si myslím, že by opravdu mohlo být tady někde na kraji města. Že by tu opravdu moc vadit nemuselo. Opravdu by to moc vadit nemuselo a... Otázka kam s ním, otázka kam s ním, já bych to možná zkusil... Jenže oni zase ty lidi budou chudáci nešťastní, já nevím no, jestli... To nedat třeba sem, když už to máme tolik těch budov. Jestli opravdu bychom to neměli... Zkusit třeba fiknout takhle sem, co říkáte? Přičkej, když to fiknem takhle sem, tak oni tady malinko jenom budou šťastný, ale... O, celkem se mi to tu líbí, celkem se to sem hodí. Tak uvidíme, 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 jak se jim bude dařit. Ono stejně, myslím si, že těm našim unikátním budou vám se moc nedaří, jo. Tady koukejte, za poslední týdny to naštívou 26 lidí. Tady máme, to je to expo center, 67 lidí. Koukneme se třeba na aquapark. Tyjo, 30 lidí 30 lidí za poslední týden navštívil náš akvapark, tak s tím bude muset asi něco udělat. To možná bude muset přesunout, protože to opravdu se mi nějak nedaří. To je otázka dnešního dílu. Opravdu, pokud třeba hrajete tu hru a opravdu se v ní vyznáte, tak mi poradíte, kam třeba přesunout ten stadion nebo ten akvapark, aby opravdu byl jakoby dobrý. Protože 30 lidí za týden v akvaparku to opravdu je špatný. To opravdu teda hodně blbý. Jeden turista za týden, tak to je hodně špatný. Takže mi když tak porajte, jestli mám dát jako víc do centra nebo víc tady, tady sem někam, nebo já nevím. Tady koukyte, tady máme. Tady to ty, ta, to náchupní centrum taky 27 lidí. Tak já nevím, jako jestli na to máme ještě prostě málo obyvatel, anebo prostě jestli to máme postavený špatně. Fakt nevím, fakt nevím. Ale do třetice všeho dobrýho a mlýho jsme mohli postavit i ten markotrap. A na tom obrázku vypadal, jak strašně obrovský a megalomanský. Přitom, přitom, zas tak skvělý není. Jo. Je to zase nějaká kancelářská budova takže bychom ji klidně mohli prcnout někam sem k těm kancelářím. Oh, ale docela, oh, wow, tak to se jim docela líbí, tak ty jo. No ale on, ty jo, tak ta, je fakt parádní budova, ale wow, tak ta se mi hodně, hodně líbí. Já jsem fakt ujetý na té mrakodrapy, ale fakt se mi líbí a wow. Tak tady, tady odsaď musí jít fakt ideální si představte, že stejte tady na tom heliportu. A koukáte ze zhora na to celé město to opravdu musí být. Masakr. Takže jo, to bude pro dnešek asi všechno. Hrozně jsme s těm mákli, jo, máme zase o, snad o 5000 tisíc víc obyvatel, co jsme opravdu vychytali. Zase jsme trošku rozšířili město, postavili jsme ty unikátní budovy, zajistili jsme další služby, takže myslím si, že dneska jsme toho zmákli opravdu hodně. A určitě už se mi trošku zdá, že siždíme trošku do stereotypu, že už tady není za stolik věcí co ukázat. Takže mi rozhodně napište, Půjde, aby tato série pokračovala, tak rozhodně děkujte. A napište, co bych měl dělat dál, jestli bych měl rozšiřovat to město třeba tady na ten sever, nebo opravdu zmáknout nějak tu hormonu dopravu, a nebo, což možná na což se možná vrhneme někdy z příštích dílů, tak se vrhneme uh, na módy, protože samozřejmě ty Skylines má na Steamu kvalitní a skvělý workshop a je tam miliarda snad módů, takže možná někdy bychom nějaký módy mohli zkusit, ať už třeba na ulehčení hraní, nebo třeba na nějaký unikátní budovy, nebo nějaký unikátní módy, uvidíme. Těším se na vaše komentáře, těším se na vaše lajky a moc vám děkuji a určitě se můžete sledovat i v ostatní videa a ode mě to bude pro to chvíli asi všechno. Takže loučím se s vámi tady z Hausvilku, no a mějte se. Ciao, ciao.